Ještě kousek a už budem z té školy doma. Už je mi opravdu horko. A tobě? Tak pojď, já už fakt nemůžu. Ups, vidíš, jak jsou unavený? Pane bože, kdo to zas u nás je? Jo, je to možný. Hej, co tu děláte? Vám potom. My jsme tady na návštěvě. No jo, ale všechno jste nám snědli a je tu velký bordel. Co jako máme dělat? Někdo klepe. Běžte podívat, co to je. Dobrý den. Měl jsem nahlášený, že jsou tady nějaké rozbroje a nějaké děti, které tu nemají co jíst a že je tady velice nevhodné prostředí. Ano, už je to tak. To já jsem zavolala ten telefon. To není možný. Okamžitě si je vemte do děcáku. No tak pojďte. Máte nějaké rodiče? Ne. Tak v tom případě jdete se mnou do děcáku. Pojďte všichni za mnou. No ty taky, zvedej se a pojď. Paní, teď jsem vám donesl nějaké děti do děcáku. No, ale my tady nechceme být. Ale budete, protože se vás o nás nikdo nestará. Ale já mám velikánský hlad. To já taky. Tak na co čekáte? Tady máte jídlo. Jeste. Hej, co to jako má být? Já nevím, vypadá to jako staré brambory nebo co. Ale já mám takový hlad, že si snad trochu asi zkusím. Ne, bude ti špatně, nejest to. Radši řekneme, že jsme najezení a že jdeme spát. No tak jo, tak my jdeme spát. Kde jsou postele? Spát budete tady na té matračce, vedle těch kluků. No tak jo, tak dobrou noc. Dobrou noc. To je smutný, to tady jako budeme na furt. Jo, budete. My jsme tady už 2 roky. Víte? Budete tu 2 roky a budete tu navždy. A furt je tady hnusné jídlo a spíme jenom na madračkách. Tak sklapněte, protože já jsem unavený a běžte spát. Ale já tady nechci být. Tichučko, nějak to dopadne. Kdo to tady tak brzo po ránu otravuje? Kdo jste? A co tu děláte? Prej jste tady včera dovezli nějaké 2 děti. Já jsem jejich strýc a okamžitě jsem si pro ně přijel. No, ti ještě spijou. Hej, vy 2, stávejte. Co se děje? Ahoj děti, já jsem váš strýc, bydlím v Americe a přijel jsem si pro vás. Tady rozhodně nezůstanete. Je tady to špinavý, škaredý a nic tu není. Pojďte za mnou do auta. Tohle je vaše tetička. Ahoj děti, ahoj. Hned jak jsem se o tom dozvěděla, tak jsem pro vás přijela. Pojďte, nasedejte. Tady děti je naše luxusní limuzína. Nasedněte. No, tak jo. A tetičko, je to daleko, ta Amerika? Jo, to víš, že jo. Pojedeme 2 dny letadlem, ale bude se vám tam líbit. Tak šup do limuzíny a pojedeme na letiště. Šup. Tady je to krásné. No a už jenom pár dní a budeme v Americe. Tak a jedeme na letiště. Zavři pořádně ty dveře, ať nikdo nevypadne.
A jedeme na letiště. Tak, jsme v Americe. Ještě kousíček a budeme u baráku, děti. Tady bydlíme, vidíte to z okýnka? Tohle teďka všechno patří vám. To je krásné. Tak, děti, a jsme tady. Teďka vám tady všechno ukážu a všechno představím. Tady tohle jsou vaši noví kamarádi. Brzy se s nima seznámíte ještě blíž, ale první se pojďte podívat na vaše pokojíčky. Musíte být po té cestě moc unavení. Tak jo, tak pojď, jdeme. Dívejte, děti, tohle máte letní zahradu a tady si můžete kdykoliv hrát. To je krásné. A nemáte chuť na něco dobrého? Nachystali jsme vám hostinu. Ano. Ano. Máme veliký hlad. Tam je Milka, vemem si? Ano. Tak pojď. To je dobrá. Nech mi ještě kousek a dívej ty dorty. Ahoj. Budeme si potom hrát? Ano. Jo. Dívej, tady máte vaše pokojíčky. Jeden budete bydlet nahoře a druhý dole. To je jako celé naše? No samozřejmě. U nás má každý svůj pokoj. Já jsem tak šťastný. A i ty? Jsi taky šťastný? Že to tak dopadlo a že nemusíme zůstat v tom škaredým děcáku? Jo. Tak co vyzkoušíme první? Co se ti tady líbí? Co se ti tady líbí nejvíc? Pokoje? Nebo ta hostina? Ta hostina. Tak pojď, jdeme něco sníst. Dívej, tady na grilu se peklo stejínko a kuře. Dáme si? Jasně, dáme si. Tak jo, a pak se seznámíme s těma dětma. Vypadají hezky a milé, co říkáš? Jo. Ano. Tak jo, tak pápa.